televize Barrandov uvádí. Nejprve byla všude tma. Největší záhada života. Když se ke mně dostali, byl jsem mrtvý. Co se stane po smrti? A pak jsem cítila, jako bych byla nasáta vesmírem. Někteří tvrdí, že to vědí. Zahlédla jsem světlo. Viděl jsem mámu a tátu. Dodnes mě ta vzpomínka těsí. Připomíná mi to scény ze Zóny soumraku. Tyto působivé příběhy však vyvolávají vášnivou debatu. Lidé si myslí, že jste se zbláznili. Smrt je nezvratná. Odpovědi by mohly zcela změnit naši představu o smrti. Bude to mít zásadní důsledky pro všechny lidi na světě. Ta vzpomínka mě vždy dojímá. Bože, bylo to neuvěřitelné. Byl jsem mrtvý. Před tou nehodou jsem nikdy o zážitcích blízké smrti neslyšela. Když jsem přemýšlela o smrti, cítila jsem vždy takový strach z toho, co bude a kam se dostanu. Michaela Rooserová má štěstí, že žije. 3. července 1994 téměř zemřela při vážné autonehodě. Bylo jí 17 let. V den nehody jsme se vraceli z dovolené. Bylo krásně. Domů jsme to měli ještě asi 20 minut jízdy. Jeli jsme do kopce za nákladním autem. Jelo velmi pomalu, tak mamka zapnula výstražné blikačky. Stoupali jsme do kopce a pak nás začala předjíždět asi 16-letá holka, která jela za námi. Když v protisměru uviděla auto, stočila vůz a zezadu do nás narazila 130-kilometrovou rychlostí. Naše auto se dostalo pod náklaďák a ten nás táhl za sebou na vzdálenost fotbalového hřiště. Sedadla se zvedla a střecha se přiblížila. Narazili jsme hlavou do stropu. Říkala jsem si, že to je konec. Myslela jsem, že nám to prostě uřízne hlavu. Doktor Scott Megley byl na místě nehody mezi prvními. Michaela byla v bezvědomí. Kov kolem ní byl tak zohýbaný a zdeformovaný, že nebylo poznat, kde seděla. Nebyl jsem si ani jistý, zda dýchá. Jsi v pořádku? Slyšíš mě? Slyšíš mě? Musíme jí dostat ven, mám to. Když jsem konečně dostal Michaelu do záchranky, viděl jsem, jak má vážně poraněnou hlavu. Měla odkrytou lebku. Musel jsem jí do průdušnice zasunout trubičku, aby měla přísun kyslíku. Její krevní tlak byl tak nestálý, že záchranáři nemohli použít nitrožilní kanylu. Musel jsem jí aplikovat injekci do hrudi a do třísla. A tak se pokusil normalizovat krevní tlak. Měla velmi nízký krevní tlak i rytmus dechu, 3 výdechy za minutu. Mohla kdykoliv zemřít. Naložil jsem ji do vrtulníku a přepravil do traumacentra. Myslím, že jsem prožila zážitek blízké smrti na cestě do nemocnice. Ve vrtulníku. Nejprve byla všude tma. Pak jsem z ničeho nic ucítila úžasnou přítomnost čehosi. Obklopilo mě bílé, pokojné, uklidňující světlo. Neviděla jsem obličej nebo tělesnou podobu toho, kdo mě držel, ale věděla jsem, že je to někdo milující, komu můžu věřit. Asi bych to nazvala Bohem. Na jakoukoliv otázku jsem hned znala odpověď. Ten zážitek byl plný vševědoucího pocitu. Chápali jste, jaká je vaše úloha ve velkém plánu. Asi nejpříjemnější pocity svého života jsem zažila při své smrti. Říká se, že se vám před očima promítne celý život. To se stalo i mně, ale bylo to úplně jiné, než jsem si kdy představovala. Spousta záblesků najednou v obrovské rychlosti. Když jsem byla malá a zpívala a tancovala, hrála kolo Mlýnský, když mě rodiče peskovali. Viděla jsem současnost, všechno, co se stalo během nehody.
Také jsem viděla budoucnost. Sebe se svými vnuky. Minulost, přítomnost a budoucnost se na mě valily souběžně. Uvědomila jsem si, že když půjdu na druhou stranu, bude mi dobře. Budu dál existovat. Jen už nikdy nebudu moct mít tento život, prožít ho v tomto těle nebo v této podobě. Začala jsem se vzpírat, křičet, prosit Boha. Prosím Bože, nechci zemřít, nechci zemřít. A pak jsem cítila, jako bych byla nasáta vesmírem. Poté jsem najednou byla v rohu nemocničního pokoje. Dívala se na své tělo, jak leží v posteli. Uvědomila jsem si, že jsem to zvládla. Že jsem se vrátila. Zážitky, které Michaela popisuje, se mohou zdát neuvěřitelné. Nicméně podobnou zkušenost mají tisíce lidí, kteří prožili zážitek blízké smrti. Zážitky blízké smrti jsou něco, čemu zcela nerozumíme a co nemůžeme vysvětlit pomocí současných lékařských a vědeckých poznatků o fyziologii či psychologii. Doktor Kevin Nelson s tím nesouhlasí. Je přesvědčen, že dramatické vidiny, které měla Michaela a další po traumatickém zážitku, nemají se smrtí nic společného, ale že se jedná spíše o něco jako sny, způsobené výrazným poklesem krevního tlaku. Smrt je nezvratná. Fyzická smrt se nedá vrátit. Hluboko v mozku máme spínač, který určuje, zda jsme ve stavu bdělosti nebo v REM spánku. V případě nízkého krevního tlaku má organismus u některých lidí tendenci spustit tento spínač, což může vést k vizuálním halucinacím. Nespíte, jste ve skutečnosti v bdělém stavu, ale v takovém kritickém stavu se mohou dostavit projevy REM spánku. Většina z nás má sny a chápe pocit neskutečné, jak události ve snu přeskakují a že sny rychle zapomeneme. To ale nemá se zážitky blízké smrti nic společného. Halucinace jsou něco jiného. Lidé, kteří prošli smrtí, mají všichni společný zážitek. Nepovažoval bych to za halucinace. Zdá se totiž, že to všichni skutečně prožili. Michaelin zážitek však zdaleka neskončil. Když se pohybovala mezi životem a smrtí na jednotce intenzivní péče, stalo se něco dalšího. Něco, co je ještě obtížnější vysvětlit. Mamka se mě zeptala, jak to víš, a já na to, byla jsem tam. Vím, že lidé bývají skeptičtí, ale jinak to vysvětlit nešlo. Michaela Roserová byla v kritickém stavu po automobilové nehodě, při níž téměř přišla o život. Než ji záchranáři přivezli do blízkého traumacentra, upadla 17-letá dívka do hlubokého kómatu. Její neuvěřitelný zážitek blízké smrti tím však neskončil. Naopak. Brzy se stane něco, co je ještě obtížnější vysvětlit. Dívala jsem se na sebe z výšky. A uvědomila jsem si, že do svého těla dokážu vstupovat a zase z něho vystupovat. Vstoupila jsem do něj, ale měla jsem nesnesitelné bolesti. Tak jsem zase vyskočila ven. Pamatuji si, že jsem navštěvovala další místnosti. Byla jsem v kómatu. Moje tělo leželo na posteli a já byla mimo něj a pozorovala práci sester. Dokonce jsem zaslechla i rozhovor mezi mou matkou, otcem a babičkami v nemocniční restauraci. Byli jsme v restauraci, všichni jsme seděli a něco jedli. Po obědě se můj manžel zvedl, že si jde zakouřit. Chystal se odejít a babička, která v životě nevzala cigaretu do ruky, řekla, taky jednu potřebuju. A moje tchýně řekla, to je dobrý nápad. Všichni se začali smát. Později po nehodě jsem šla do pokoje rodičů a říkám, mami, když jsem byla v komatu, byli jste s tátou a s babičkami v nemocniční restauraci? Slovo od slova mi převyprávěla celý rozhovor mezi mnou, manželem, mojí matkou a tchýní. Mamka se mě zeptala, jak to víš, a já na to, byla jsem tam. Vím, že lidé bývají skeptičtí. A já jsem také nejprve byla trochu skeptická. Ale když mi o tom zážitku vyprávěla, o tom, co viděla, co věděla, nebylo jiné vysvětlení, než že opravdu prošla stavem opuštění těla. Stav opuštění těla je iluze.
Zdá se velmi reální, ale není. Je to jen iluze. Mikaelino doslovné převyprávění rozhovoru její rodiny se může zdát téměř nevysvětlitelné. Ale vědci, jako například doktor Nelson, jsou přesvědčeni, že je to tím, že její mozek v bezvědomí nadále vstřebával a zpracovával informace, které vnímal bezprostředně po nehodě. Jsem si jistý, že hovořili o tom, co se jí stalo během návštěv v nemocnici. Tyto útržky, malé úryvky rozhovorů, jí pravděpodobně utkvěly v paměti. Mnoho odborníků se shodne na tom, že Mikaela mohla cítit okolní svět a tvořit si vzpomínky, když byla v komatu. Obtížnější však je vysvětlit, jak dokázala rozhovor převyprávět tak přesně, zejména vzhledem k rozsahu jejich zranění. Když se v mozku něco stane, lidé mohou upadnout do takzvaného akutního stavu zmatenosti. Mozkové spoje nefungují tak, jak mají, a člověk není schopen správně utvářet vzpomínky. Jak je možné, že lidé mají tak jasný, strukturovaný a vědomý zážitek ve stavu blízké smrti, nelze vysvětlit. Ani to, jak mohou mít tak jasný a vědomý zážitek během tak krátké doby. Trvalo mi 13 let, než jsem ten zážitek pochopila a přijala. Vyprávět o tom bylo nejprve dost děsivé, protože lidé si mysleli, že jste se buď zbláznili, nebo že si vymýšlíte. Nezáleží na tom, co může dokázat věda. Tuhle zkušenost mi nemohou vzít. Před nehodou jsem se trošku zdráhala vyzkoušet některé věci nebo se do něčeho pustit. Každý den upřímně děkuju Bohu, že mě nechal projít tímto zážitkem, protože mi to pomohlo, abych udělala věci, které jsem v životě chtěla udělat a dokázala to, co jsem dokázat chtěla. Také to pro mě bylo podnětem stýkat se s dalšími lidmi a snažit se jim pomoci, aby našli své štěstí. Navždy mi to změnilo život. Zážitek blízké smrti a podivné, tragické události, které ho doprovázely, změnil život i Dougu Taylorovi. Tvrdí, že jsem byl mrtvý zhruba 3 až 5 minut. Je to každopádně podivuhodný příběh. Dřív jsem nevěřil, že existuje tunel a světlo na jeho konci. A lidé, kteří na vás čekají na druhé straně, ale poté, co jsem byl mrtev, asi 3 až 5 minut, se vše úplně změnilo. Doug Taylor byl slavný divadelní herec v Austinu v Texasu. Silný zážitek blízké smrti mu však zcela změnil život. Na první pohled je to docela typický příběh. Ale tragické okolnosti týkající se jeho dědečka odborníky matou dodnes. Byla neděle ráno, vstal jsem, dal si horkou koupel, připravil špinavé prádlo a drobné, abych si zajel vyprat. V tom se mi udělalo nevolno. Byl to jen divný pocit v ramenou, který se šířil do paže. Netušil jsem, že mám infarkt. Bylo mi 39 let. Držel jsem v ruce telefon a snažil se přivolat pohotovost. Nevzpomínám si, že bych číslo vytočil. Jen si pamatuju, že mi telefon vypadl z ruky. Ozvala se operátorka, ale odpovědi se nedočkala. Spojila se tedy s hasiči, kteří naštěstí sídlí jen 2 bloky od mého domu. Dveře byly zamčené, takže je museli vyrazit. Žádný puls. Nedýchá. Když se ke mně dostali, byl jsem mrtvý. Doktor Michael Watkins, kardiolog na jednotce intenzivní péče, měl právě službu. Poslali tam záchranáře, kteří použili automatický externí defibrilátor. Analýza, odstupte! Dostal 5 šoků. Poté přijeli další záchranáři. Provedli intubaci, což znamená, že mu do průdušnice aplikovali trubičku, aby měl přísun kyslíku. A pak mu dali dalších 5 šoků. Zatímco se záchranáři ze všech sil snaží Daga oživit, jeho dědeček, téměř 500 kilometrů odtud, má rovněž vážnou srdeční příhodu. Je tragickou souhrou okolností, že oba dostali infarkt téměř ve stejný okamžik.
Vždy mě doma očekával ve stanovenou dobu. Tentokrát jsem se vrátila domů o něco později. Když jsem vešla, ležel na podlaze. Mezitím v Austinu Duck rychle upadá do stavu, který můžeme nejlépe popsat jako jinou realitu. Neviděl jsem tunel se světlem na konci, o němž všichni hovoří. Viděl jsem jen zář bílého světla. Nebál jsem se. Jen jsem si říkal, no to je zvláštní. Po mé pravé ruce stál dub, pod ním byli nějací lidé, tak jsem tam zamířil. Když jsem se přiblížil, poznal jsem lidi stojící v popředí. Strýce Glena, tetu Lalu a také babičku. Bylo tam asi 20-25 lidí. Všech jsem se zeptal na to též. Co tu dělám? A oni mi řekli jen, na tebe nečekáme. Vrať se domů. Poslední vědomou vzpomínkou na druhou stranu je dědův hlas. Cítil jsem jeho přítomnost, ale neviděl jsem ho. Řekl, máš neuvěřitelné štěstí. Do nemocnice Daga přivezli ve velmi kritickém stavu. Jeho srdeční tepny byly téměř úplně ucpané. Když jsem za Dagem přišla do nemocnice poprvé, byl na jednotce intenzivní péče. Byl smrtelně bledý, neměl vůbec žádnou barvu. Uvědomila jsem si, že musím zavolat jeho rodině. Dagova matka byla v té době téměř 500 kilometrů odtud v jiné nemocnici se svým otcem, který také z nenadání dostal infarkt. Byli jsme se sestrou na jednotce intenzivní péče u otce, když přišla neteř a řekla mi, teto Glynis, někdo telefonuje, že prý měl Doug infarkt. A já na to, ale Pam, museli si splést dědu a strýčka Daga. A ona mi řekla, to si nemyslím. Mrzí mě to, ale infarkt měli oba. Byla to velmi těžká chvíle. Nechtěla jsem opustit otce, ale musela jsem být se synem, kterému bylo pouhých 39 let. Chvíli poté mi volala sestra, že otec zemřel. A já si pomyslela, čeká Daga stejný osud? Přijdu snad o oba najednou? Po dvou velkých operacích srdce byl Doug stále ve velmi vážném stavu. Tři dny poté konečně nabyl vědomí. Otevřel oči. Měla jsem ohromnou radost. Potom se zeptal, jak je dědovi. Bylo zvláštní, že se mě pokaždé, když jsem přišla, ptal na svého dědu. Odpověděla jsem, je v pořádku, protože mi doktoři řekli, abych mu o tom neříkala. Museli jsme tedy počkat a řekli mu to až ve čtvrtek ráno. Nedal jsem si to všechno dohromady, dokud mi mamka neřekla, že děda umřel. A pak mi došlo, co mi říkali. Nečekáme na tebe. Vrať se domů. Nečekali na mě. Čekali na dědu. Já jsem šel zpátky a on odešel domů. Dodnes mě ta vzpomínka děsí. Vyprávění Daga Taylora o jeho zážitku blízké smrti je záhadné z mnoha důvodů. Jak si mohl vytvořit vzpomínky po tak náhlém a vážném infarktu? A poté, co byl několik minut, doslova mrtvý. Údaje, které máme z případu zástavy srdce, mluví jasně. Elektrická aktivita mozku se úplně zastaví během 10 vteřin po srdeční zástavě. Nejzásadnější otázka, kterou si klademe, je, co se ve skutečnosti stane s lidskou myslí a vědomím poté, co srdce přestane fungovat. Z mnoha studií totiž víme, že lidi lze oživit a že mysl a vědomí je stále aktivní. Ještě neuvěřitelnější je Dagův příběh proto, že nemohl v žádném případě vědět, že jeho dědeček měl smrtelný infarkt v podstatě ve stejný okamžik jako on. Je to každopádně podivuhodný příběh. Doktor Kevin Nelson je však přesvědčen, že vše má fyziologické vysvětlení.
Domnívá se, že celý příběh mohl Dougův mozek vytvořit pomocí stejného složitého mechanismu snění, který stojí za mimotělním zážitkem Michaely Roserové. Jeho matka mohla přijet z nemocnice od svého otce, přiběhnout za svým synem a jednoduše si povídat s lékaři v okamžiku, kdy pacient sice nereagoval, ale byl při vědomí. Nemyslím si, že by zážitky blízké smrti byly sny. Domnívám se, že se jedná o aktivaci mechanismů snění v době, kdy je pacient v kritickém stavu, ale bdí. Vyprávěl jsem svůj zážitek každému, s kým jsem hovořil déle než 5 minut. Myslím, že je to důležité. Lidé by měli vědět, že po pozemském životě existuje jiný život. Že po smrti děláte jiné, lepší věci. Před tímto svým zážitkem jsem byl popudlivý. Velmi popudlivý. Teď už nejsem vůbec. Je pro mě těžké vyjádřit tu laskavost, lásku, pochopení, to vše, co jsem cítil. A lidé si po rozhovoru se mnou říkají, to chci také prožít. Tam chci být. K Dougovu podivuhodnému setkání s dědečkem došlo poté, co ležel více než 3 minuty mrtvý. Ovšem zážitek blízké smrti nemusí vždy začít smrtí. Měla jsem pocit neodvratného konce. Nebyla jsem nijak nábožensky založená. Zážitkům blízké smrti jsem byla před tou nehodou naprosto skeptická. Jsem si jistá, že bych vymyslela nějaké vědecké vysvětlení. Teď je to ovšem těžké. Na jaře 2003 pracovala Mary Jo Rapini jako psychoterapeutka v Lubbocku v Texasu. Nikdy zážitkům blízké smrti nevěřila, přestože pracovala s desítkami pacientů trpících nevyléčitelnou rakovinou, kteří tvrdili, že jsou pravdivé. Než zemřeli, chytli mě za ruku a říkali, Mary Jo, vidíš je? Vidíš je? Ani jsem se nepodívala vzhůru, jen jsem řekla, ne, nevidím. Ale poté, co se stalo toho rána na velikonoční neděli, všechny pochybnosti navždy zmizely. Pořádala jsem velkou večeři a musela jsem zařídit 1000 věcí. Udělala jsem si volno a zašla do fitka. Cítila jsem se dobře. Šla jsem na stroj na posilování hrudních svalů. Zabrala jsem naplno. V hlavě jsem ucítila křupnutí. V zadní části hlavy. Pomyslela jsem si, zlomila jsem si krk. Měla jsem pocit neodvratného konce. Jeden statný chlápek, který se mi vždycky líbil, říká, co se děje, kulturistko? A já na to, zavolejte pohotovost, myslím, že jsem si zlomila krk. Měla jsem hrozný strach. Byl jsem u kadeřníka, když mě zavolali. Vaše žena měla nehodu, musíte na pohotovost. Po chvíli přišel neurochirurg. Na monitoru mi ukázal CTčko a říká, má v mozku krev. Připadalo mi to neskutečné. Byla tam vidět a bylo jí hodně. Mary Jo utrpěla subarachnoidální krvácení. Diagnóza byla vážná, ale lékaři doufali, že nebudou muset přistoupit k nebezpečné operaci. Po 4 dnech v nemocnici ale u Mary Jo prudce klesla hladina kyslíku. A operace mozku byla najednou jediná možnost, jak jí zachránit život. Ležela jsem tam a věděla, že je kolem hodně schonu. Cítila jsem, že je situace velmi vážná. Občas se mi zdálo, jako bych vystoupila z těla a zase se do něho vrátila. Necítila jsem strach. Opustila jsem tělo a pozorovala, co lidi dělají, a pak se zase vrátila. Potom jsem zahlédla světlo. Bylo docela malé. Říkala jsem si, možná je to ten tunel, o němž vyprávěli moji pacienti. Nebála jsem se, bylo to známé. Hodnotila jsem situaci. Pak se to najednou začalo zvětšovat do obrovských rozměrů a pohltilo mě to. Bylo to teplé a uklidňující. Plné lásky.
ale ne lidské lásky. Lidé někdy mluví o bezpodmínečné lásce. Ta ve skutečnosti neexistuje, tady však ano. Byla to naprostá, absolutní láska a mír. Bože, bylo to neuvěřitelné. Pak jsem vešla do nějakého prostoru, do místnosti. Vše bylo narůžovilé, ale velmi jasné. Držel mě Bůh. Pamatuji si, že mě držel v náručí. Mluvil ke mně, ale ne prostřednictvím uší, tak, jak je používáme na zemi. Procházelo to skrze mě. Vnímala jsem to skrz kůži, celým tělem. Oslovil mě jménem, řekl, Mary Jo, nemůžeš tu zůstat. Zeptala jsem se, nemůžu zůstat? Mrzelo mě to. Začala jsem Bohu vyjmenovávat všechny lidské důvody, proč bych měla zůstat. Řekl mi, zeptám se tě na jednu věc. Cítila jsi někdy k někomu takovou lásku, jako jsi cítila zde? A já na to, ne, to není možné, jsem člověk. Znělo to jako přívětivý, láskyplný smích, jako od někoho, kdo vás miluje a objímá, řekl, dokážeš víc. Nepamatuji si, že bych od Boha odcházela. Nepamatuji si, že bych šla tunelem zpět. Vzbudila jsem se, manžel mnou třásl a křičel, Mary, Mary, zůstaň se mnou. A pak řekl, Mary, musíme se podívat na všechny ty formuláře. Šlo o takzvaný informovaný souhlas. Chtěl jsem jí říct, co vše se může stát. A já mu řekla, Rone, udělej, co je třeba. Byla se vším smířená, bylo jí to jedno. Řekla, ať to udělám podle svého. Řekl mi, ale Mary, nesmí ti to být jedno, musíš se chtít vrátit. Odpověděla jsem, neumřu. Právě jsem mluvila s Bohem. Mary Jo měla obrovské štěstí. Lékaři našli a spravili malou výduť a ona se zotavila bez trvalého poškození mozku. Přestože 43-letá Mary Jo ve skutečnosti nikdy nezemřela, její zkušenost není výjimečná. Z názvu zážitek blízké smrti vyplývá, že jste na pokraji smrti. Jsou to případy, kdy upadnete do bezvědomí nebo do komatu a pokud se váš fyzický stav nezlepší, zemřete. Když začnete mít jasné, strukturované a dramatické zážitky, typické pro blízkou smrt, pak prožíváte právě tento zážitek. Neurolog Kevin Nelson souhlasí, že Mary Jo možná měla stejný zážitek jako pacienti s úplnou zástavou srdce. Ale trvá na tom, že se jedná opět o biologickou reakci a není třeba žádné nadpřirozené vysvětlení. K těmto jevům většinou dochází, když jsou mozkové funkce narušeny, například nízkým krevním tlakem. Ve skutečnosti nepřestává nejprve správně fungovat mozek, ale oči. Zrak přechází z periferního vidění na centrální, což navozuje při snížení krevního tlaku pocit tunelu. Tyto složité jevy nenavozují pouze iluzi tunelu. Doktor Nelson se domnívá, že spouští i další, hluboko v mozku uložené mechanismy, které způsobují velmi příjemné pocity, které popisuje Mary Jo i ostatní. Jedna ze skutečností, která se nebere dostatečně v potaz, je to, že systém REM je úzce spjat s mechanismy navozujícími příjemné pocity. Systém, který způsobuje příjemné pocity po heroinu, sexu nebo jídle, je napojen i na mechanismus REM spánku. K tomu přidejte, že spánkový mechanismus je spuštěn v době bdělosti. Jaký příběh z toho může vzniknout? Pocit euforie. A člověk cítí při smrti velkou euforii. Sny již nikdy nebudou mít na můj život vliv. Tento zážitek úplně změnil můj život. Vyčítala jsem si, jak nesprávně jsem se chovala ke svým pacientům, když hledali svou cestu k Bohu. Hodně jsem se změnila. Teď jsem velmi duchovně založená. Nepochybuji o své zkušenosti, ale o tom, jak s ní někdy nakládám. Myslím, že tato vize mnoho lidí posílí a osloví. Ale stačí to?
Příběhy o zážitcích blízké smrti a stavech opuštění těla nejsou nijak vzácné, ale málo kdy je lze ověřit. A neuvěřitelný případ Jerryho Baldwina je možná nejnevysvětlitelnější ze všech. Nevím, zda je vhodné slovo strašidelný, ale asi ho použiju, protože to připomíná scény ze Zóny soumraku. Než jsem prožil zážitek blízké smrti, nikdy jsem o ničem podobném nečetl ani neslyšel. Kdyby mi někdo něco takového vyprávěl, asi bych mu řekl, že mu přeskočil. Jerryho Baldwina by nikdy nenapadlo, jaký pozoruhodný sled událostí změní jeho život. Na podzim roku 1993 ve věku pouhých 49 let se rozhodl odejít ze své práce hlavního mechanika do předčasného důchodu. Byl jsem poměrně robustní, ale schodil jsem 50 kilo a cítil se dobře. Byl jsem však velký kuřák. Za den jsem vykouřil 2,5 krabičky. To ráno jsem se probudil a věděl, že musím zařídit pár věcí. A tehdy začaly potíže. Přestal jsem cítit ruku a říkal si, no, není mi moc dobře. Byl jsem kuřák a tak jsem si řekl, sednu si, dám si cigaretu a všechno bude v pohodě. Ucítil jsem tlak v hrudi. Típnul jsem cigaretu, vyšel ty dva schody a vešel dovnitř. Měl jsem pocit, jako by mi na hrudi sedělo 6 slonů a ne slézt. Potom jsem skolaboval. Zavolali nám kvůli bolesti na hrudi. Když jsme dorazili, ležel Jerry na pohovce. Pustili jsme se do práce. Dali jsme mu kyslík, napojili na monitor srdeční činnosti, začali s nitrožilními aplikacemi a podobně. Mluvili jsme s ním a zjistili, co se přibližně stalo. Začal jsem mít pocit, že to nezvládnu. Všechno začalo šednout. Řekl jsem, připravuju se na odchod. On na mě, co tím myslíte? Připravuju se na smrt. A to byla moje poslední slova. V tu chvíli přišla zástava. Upadl do bezvědomí a nereagoval. Jedna z věcí, kterou s pacientem děláme, je takzvaný prekordiální úder. Můj kolega se tedy napřáhl a rukou sevřenou v pěst ho několikrát udeřil do hrudi. Když to nezafungovalo, vytáhli jsme defibrilátor a umístili elektrody, abychom mohli provést defibrilaci. A pak byla najednou všude naprostá tma. Byl jsem pryč. Zalil mě pocit naprostého klidu, jaký jsem ještě nikdy nezažil. Vůbec jsem se nebál. A další věc, které jsem si všiml, bylo, že na mém domě chybí střecha. Vznášel jsem se mimo tělo. Letěl jsem vzhůru. Byl jsem tak metr a půl nad pokojem. Viděl jsem svou ženu. Byla zdrcená. Můj kamarád Grady vyběhl ven. Otočil jsem se a podíval tím směrem. Viděl jsem ven? Na této straně domu nejsou okna. Nemohl jsem ho tedy vidět oknem. Nevím, jak jinak to říct, než že mu bylo zle a zvracel. Když jsem se uzdravil a vrátil domů, vyprávěl jsem mu to, ukázal jsem mu, kde přesně stál, co dělal. Nemohl tomu uvěřit, řekl mi, ano, tak to bylo. Pozoroval jsem, co se mnou dělají záchranáři. Nejprve mi dali elektrický šok, defibrilátor. Neoživili mě. Dali mi druhý šok, ale bez výsledku. Když Steve nabíjel defibrilační pádla po třetí, došla baterie v monitoru srdeční činnosti, což se občas stává. Už jsme se s tím setkali. Pomoc byla naštěstí na cestě. K Jerrymu už spěchal záložní tým záchranářů. Podíval jsem se vpravo a viděl přijíždět další sanitku, která přivážela náhradní sadu defibrilačních pádel. Později jsem jim řekl i to, kdo sanitku řídil. Nevím, zda je vhodné slovo strašidelný, ale asi ho použiju, protože to připomíná scény ze Zóny soumraku. Jerry byl mezi životem a smrtí. Nebyl si jistý, zda záchranáři dorazí k jeho tělu včas. Netušil však, že jeho neobyčejný zážitek teprve začíná. Další věc, kterou si pamatuju, je, jak vstupuju do tunelu.
V den jeho smrti se toho Jerrymu Baldwinovi přihodilo mnohem více, než si kdy dokázal představit. Když se vznášel nad svým domem, viděl, jak jeho kamarád Grady zvrací. Poté pozoroval každý detail práce záchranářů, kteří se ho pokoušeli oživit. Viděl, jak jim selhává přístroj a příjezd záložní sanitky. To byl však teprve začátek. Vznášel jsem se nad nimi a říkal si, podaří se jim to nebo ne. Mně je to vcelku jedno. V té chvíli jsem uviděl jasné světlo. Objevil se tunel. Byl asi metr široký. A potom jsem do tunelu vstoupil. Zdálo se mi, že se pohybuju asi 100-kilometrovou rychlostí. Kousek před sebou jsem viděl to nejkrásnější světlo, jaké si dovedete představit. Bylo čím dál tím jasnější. A pak jsem najednou vystoupil na druhé straně. Bylo to jako skočit do bazénu s mlékem, jen to nebylo mléko, ale světlo. Úplně mě obklopilo. A přímo uprostřed toho světla jsem uslyšel hlas. Někdo se mě později ptal, jak vím, že to byl Bůh, odpověděl jsem, prostě jsem to věděl. Neviděl jsem jeho obličej, ale tělo jasně zářilo. Mělo to tvar těla, ale bylo to jen světlo. Řekl, musíš se vrátit a já na to, pane, neposílej mě zpět. On odpověděl, můžeš se podívat, jaké to tu je, ale pak se musíš vrátit. Potom mě chytil za ruku. Procházeli jsme těmi nejkrásnějšími branami, šli jsme podél řeky, potkali jsme nějaké lidi. Byla to moje máma, táta, babička Nim. Vše vypadalo dokonale. Všichni mi řekli, že mě milují. A pak jsme se, jako lusknutím prstu, přesunuli na jiné místo. Viděl jsem přenádherné květiny, slyšel nejkrásnější hudbu. Nenacházím slov, abych popsal tu lásku a blaženost, kterou jsem ten den cítil. Poté z ničeho nic řekl, ukázal jsem ti to, teď mám pro tebe práci. Pustil moji ruku a já letěl jako kulka zpět skrz tunel. Pak dorazil Curtis a Buck z druhého záchranářského týmu, aby nám pomohli. Curtis mu na hruď položil pádla, dal mu elektrický šok a v tu ránu ho vzkřísil. Tvrdí, že jsem byl v klinické smrti 3,5 až 4 minuty. Mně to připadalo jako 3 až 4 měsíce. Čas se úplně zastavil. Jerryho dramatický příběh obsahuje několik překvapivých podrobností. Jak mohl vidět svého kamaráda Gradyho z místa, kde dům neměl okna? Jak mohl vidět, jak selhává první defibrilátor a jak přijíždí druhý tým se záložním přístrojem, když byl v klinické smrti? Kdyby byly zážitky blízké smrti sny, iluze nebo cokoliv jiného než skutečné a vědomé pozorování vlastního těla, tak bychom očekávali, že to, co tito lidé viděli, bude neskutečné, iluzorní, snové. Tak to ale není. Drtivá většina toho, co popisují, je naprosto přesná, až do nejmenších podrobností. Doktor Kevin Nelson s tím nesouhlasí. Je přesvědčen, že zážitky blízké smrti podobné těm, které prožil Jerry, jsou skutečné vzpomínky vytvořené v mozku během a po prožití kritického stavu. Když navodíme stav opuštění těla v laboratoři, je aktivována takzvaná spánkovo-temenní oblast. Domníváme se, že tam se nachází centrum zraku, vnímání polohy a vnímání těla. Když je tato oblast narušena, nevíte, kde jste, a vizuální mapu si tvoříte na základě vzpomínek. Myslím, že je to skvělý argument. Problém ovšem je, že lidé popisují události, k nimž došlo i 10, 20, 30, 40 minut po smrti. Všechny naše studie ukazují, že mozek v té chvíli již nefunguje. Nemá dostatečný přívod kyslíku, neměl by tedy být schopen shromažďovat žádné informace. Už jsem o tom hovořil s mnoha lidmi. A vždy mě ta vzpomínka dojímá.
Bál jsem se, že si lidé budou myslet, že jsem se zbláznil. Po 9 letech jsem o tom vyprávěl 9 lidem v jednom roce. Všichni byli nevyléčitelně nemocní. Myslím, že jsem si řekl, že je v pořádku jim to vyprávět, protože tady nemůžou zůstat a neřeknou nikomu, že jsem se zbláznil, protože umírají. A hodně jim to ulehčím. Odchod pro ně bude mnohem snazší. Je smutné, že Bůh musí některé lidi zabít, aby ho konečně vzali na vědomí. A to se stalo mně. Býval jsem nevlídný a soudil jsem lidi. Teď nikoho soudit nemohu. Je to jako nový začátek. Není pochyb, že zážitky blízké smrti změní člověku život. Ovšem otázka, zda jsou tyto zážitky skutečné, zůstane otevřená, dokud nebude věda schopná poskytnout odpovědi, které budou přijatelné pro všechny. Nechci nic ospravedlňovat či vyvracet. Snažím se to vysvětlit, protože se domnívám, že se jedná o skutečné zážitky, které se odehrávají v našem mozku. Mění lidem život i to, jak přijmou smrt. Jsou to jedny z nejneuvěřitelnějších příběhů, s nimiž se člověk může setkat. Ale vykládat to jinak než fyziologicky, to je víra, nikoli věda. Jsem přesvědčen, že zážitky blízké smrti nelze vysvětlit pomocí medicíny. I kdyby existovalo fyziologické vysvětlení, zůstává tu ten dramatický proces, který lidé popisují. Dramatická zkušenost, kdy jejich mysl funguje jasněji než v každodenním pozemském životě. Ať už je příčinou zážitků blízké smrti cokoliv, je to fascinující tajemství. Není to sen. Byla to možná ta nejskutečnější věc, která se mi kdy přihodila. A také ta nejsmysluplnější. Lékaři mohou nabízet nejrůznější vysvětlení a víte co? Nejsem žádný vědec. Nemůžu o tom polemizovat. Můžu jen říct to, co vím, že se přihodilo mně. Je jasné, že během traumatu probíhají v mozku chemické změny. Nemůžete tím však vysvětlit, jak jsem se dostala do nemocniční restaurace, vyslechla rozhovor a potom ho byla schopna převyprávět slovo od slova. Nejsem si jistá, zda to lze vysvětlit pouze pomocí medicíny. Naopak jsem si docela jistá, že to nejde. Považuji teď svůj život za požehnaný. Před tou nehodou jsem se smrti velmi bála. Děsila mě. Teď už ze smrti strach nemám. Naopak jsem si jistá, že ji přijmu.